to takhle nějaká. Jo, takhle to mám už asi. Tak jo, takže ahoj, já jsem Daniel Milde, pracuji ve společnosti Medio Interactive jako senior vývojář. A mám teda trošku teďka těžkou úlohu tady nastoupit po Davidovi, protože to bylo myslím, velmi dobrý. Na prezentační stránce, tak ta prezentace byla moc pěkná. Ale zkusím to teda a připravil jsem si pro vás něco o testování, jak obecně, tak potom si ukážeme i nějakou praxi, jak to vypadá, jak se ty testy píšou. Takže začnu trošku podobně jako David, zeptám se vás, ne, kdo teda testuje, to už se David ptal, zeptám se vás nejdřív, kdo píšete integrační testy. Super, no z vás teda není, ale aspoň někdo. Tak potom teda, kdo píšete unitový testy. Super. A kdo píšete selenium testy, taky vás je pár, super. Tak... Vysquishit, tak to ani neznám. No. Tak ještě se. Jo, super. Tak nejdřív se teda podíváme na nějakou vůbec motivaci, proč vůbec testy psát. David to tady už trochu říkal, zvlášť tady to vlastně říkal v podstatě celý. Já to teda jenom trochu zopakuju, takže ať se to nezdá, člověka to často nenapadne, testujeme vlastně pořád, protože každý zobrazení toho frontendu, té stránky webové, zkontrolování, jestli se tam zobrazuje to, co tam má být, jestli tam není nějaká exceptiona, jestli se tam změnilo, co se mělo změnit, to všechno jsou testy. Každý vypsání nějaký proměnný, každý dump, všechno to jsou testy. Problém je v tom, že nejsou automatizovaný. Jsou to ruční testy a většinou potom smažem. To znamená, ztratíme je, nemůžeme je z něma použít. Takže já si myslím, že je rozhodně lepší věnovat o trochu víc té práce a napsat ten test automatizovaný a potom ho budeme moct používat znova a znova a bude nám kontrolovat, jestli v tom testu nevznikne nějaký regrese, budeme ho moct pouštět nějakým continuous integration nástroji, to znamená, bude se pouštět úplně bez naší práce, bez našeho tyčnění a pouze nám bude posílat nějaké varování v případě, že se něco rozbilo. Tak další bod, protože se to vyplatí. Vyplatí se to proto, protože když budeme mít tu aplikaci opravdu dobře otestovanou, budeme mít dostatek testů, tak vlastně vůbec nepotřebujeme mít testery. Další věc je, že vlastně strávíme mnohem méně času tím, že budeme hledat nějaké chyby v našem kódu, že budeme debugovat prostě, kde se co rozbilo, většinou potom se nám to nejdřív zavolá zákazník a tak. Protože když máme dobrý testy, když máme jemný testy, tak zjistíme velmi brzo, že se stala někde chyba a zjistíme velmi přesně, kde ta chyba vznikla. To znamená, zjistíme přesně, v jaký třídě ta chyba vznikla a často zjistíme i přesně třeba i metodu nebo řádek, kde se nějaká chyba objevila. Takže. A další věc je, že se nám objeví daleko méně chyb na produkci. Což znamená, že nebudeme muset třeba platit nějaké pokuty zákazníkovi, nebo případně pokud je to přímo náš produkt, tak prostě nestratíme nějaké peníze a tak. Takže rozhodně se to vyplatí, přestože management často říká, jakoby, že prostě nemůžeme psát testy, protože se to nevyplatí, tak je to jenom z nepochopení toho, kolik úsilí stojí psaní testů a kolik úsilí musíme věnovat debugování a hledání chyb. Tak tohle je trošku subjektivní věc. Já si myslím, že psaní testů je zábava. Já bych řekl dokonce, že je to taková konzolová hra, kde my se snažíme nazbírat co možná nejvíc tyček. Ale s tím asi se nedělám, co se nedá nic dělat. Ne. Co nejvíc tyček a pokud se tam objeví nějaký F-ka, tak ty F-ka vyměnit za tyčky, nebo Ečka. Co teda nevím, jak to uděláme, já se tady zobrazím terminál. To bude vidět normálně. Pohodě. Tak jenom abyste viděli, že tam mám opravdu nějaký tyčky. A čím jich je víc, tím je to samozřejmě lepší. Jo, tady jsem si ale pustil i selenium testy, to jsem úplně nechtěl. Nevadí, zavřu.
Jo, takže protože je to zábava. A já bych řekl, že opravdu, když otestuju nějakou třídu a opravdu vidím, že jsem ji dobře pokryl, že to mám otestovaný, tak opravdu mám z toho takový jakoby dobrý pocit. A pro dobrý pocit. Tak další věc je, že když budeme psát testy, tak opravdu ušetříme si spoustu nervů. Budeme mít opravdu větší jistotu, že ten náš kód funguje, bude nám méně volat zákazník, který bude mít prostě rudý obličej a bude se klepat, protože mu nefunguje prostě web. Takže to je určitě, myslím, že důležitý a pro nás určitě významný. Tak a poslední věc, kterou tady mám napsanou, tak je, že máme bezbolestný refaktoring. To znamená, že když vlastně máme testy, tak pro nás refaktoring je daleko jednodušší a snažší, protože prostě víme, nebo nebojíme se toho, že tím refaktoringem něco rozbije. Protože máme ten třídu pokrytou pistama, takže víme, že funguje. Ve chvíli, kdy se pustíme do refaktoringu, tak to třeba rozbijeme, ale víme, že když skončíme, testy opět procházejí, funguje to, nic jsme nerozbili, všechno funguje. Takže můžeme dělat lepší refaktoring, můžeme ho dělat často, nebudeme se ho bát. V důsledku toho budeme mít lepší kód, budeme schopni rychleji a líp reagovat na požadavky zákazníka, budeme z toho mít prostě větší radost, legraci, bude to všechno super. Tak jo, takže pojďme k samotným testům. Testů je samozřejmě strašně moc druhů, já jsem tady vybral jenom tři, který si myslím, že jsou pro nás nejzajímavější a měli bychom se jim nejvíc věnovat. Tak já si myslím, že většina z vás nebo většina vývojářů Nete píše spíš menší aplikace. To znamená, že třeba se nepíše ani nějak moc jakoby velký model, nepíše se nějakých moc jakoby moc business logiky, většinou to jsou jenom prezentry a v nich je nějaká, řekněme, základní logika a hodně to je třeba v šablonách a takhle. Takže si myslím, že pro většinu jakoby vývojářů se hodí hlavně Selenium testy. Protože Selenium testy dokáže otestovat jakoukoliv aplikaci, jakýkoliv kód, je vlastně úplně jedno, jak prasácky, řeknu tak, je ta aplikace napsaná, protože Selenium testy testují opravdu, jako proklikávají ten web jako ten, stejným způsobem jako ten uživatel. To znamená, je úplně jedno, co vlastně za tu aplikaci tam běží. A díky tomu, že to vlastně takhle opravdu funguje, jako by ten end-to-end test, tak se to, ty testy píšou relativně velmi snadno. Dej se testovat právě i prezentry, které se nějak testují hodně špatně. Dá se tím snadno v podstatě testovat jakoby ty databázová vrstva, protože tím, že to je opravdu end-to-end, to znamená od uživatele až do databáze a zpátky, tak tím otestujeme v podstatě celou tu aplikaci. Ty testy samozřejmě nejsou, nebo je těžký napsat tak důkladně jako ty ostatní testy, protože bychom prostě museli ty testy psát hrozně dlouhý, testoval toho hrozně moc, ale myslím si, že opravdu každý vývojář Nete by se měl zamyslet nad tím, jestli nemá smysl nasadit Selenium testy, protože podle mýho mínění je z nich jakoby největší užitek pro ty prostě menší aplikace. Tak. Pak teda jsou integrační testy, to znamená, testujeme nějaký větší části aplikace, několik tříd většinou dohromady, testujeme, jak spolu ty třídy spolupracují, můžeme tam testovat i vlastně databázy, nějaký databázové testy a podobně. Ukážeme si to všechno potom prakticky ještě. A nakonec se podíváme na unit testy, to znamená, to jsou testy, kde testujeme nějaký jednotlivý malý kusy kódu, většinou nějaký jednu třídu testujeme a tu třídu testujeme v izolaci, to znamená, že vlastně tu třídu vytáhneme z toho jejího normálního prostředí, ve kterém ona funguje a testujeme opravdu jenom tu jednu třídu. Ukážeme si taky. Tak jo, takže pustíme se do ukázek. Myslím, že to zvládnu snad, to zvládnu s mikrofonem.
Tak mám tady připravenou takovou malou aplikaci. Je to vlastně taková, takové jakoby, ne blog teda úplně, ale je tam prostě nějaký seznam článků, takže nějaká homepage se seznamem článků a pak se můžu prokliknout na detail toho článku, přičemž je tam prostě jenom, každý článek má jméno, pak nějaký obsah a počet vlastně zobrazení. Tak úplně je to hrozně easy, ale udělal jsem tu aplikaci opravdu jakoby hodně robustní jakoby návrh. Jo. To trošku jakoby až overdesigned, bych řekl. Ten návrh v podstatě kopíruje, bych řekl, článek, který vyšel na Zdrojáku o návrhu databáze nad doktrínou. Psal ho kolega Vašek. To znamená, že máme tady nějaký třeba ten page presenter. Vidíte v tom presenteru, není vlastně žádná logika. Veškerá logika databázová nebo modelová je přesunutá do artikl fasády. Díky tady tomu návrhu já vlastně jsem schopný vlastně neduplikovat vůbec tu logiku. To znamená, já bych mohl třeba udělat nějaký úplně jiný přístupový bod tady k té logice, to znamená třeba pracovat s tím z konzole třeba z nějakého úplně jiného prezentu a mám prostě přístup tady k té logice, která je v té fasádě. Takže takhle vypadá ta fasáda v podstatě taky toho moc nedělá, jenom volá vlastně repozitory. Vidíte, že se tady všude vlastně používá dependency injection, včetně i v tom presenteru. To znamená, do toho presenteru je injektovaná fasáda. Tady možná ještě jenom takový drobný komentář vlastně k té prezentaci Davidově. On tady používal nějaký autentikátor a do něj si dával connection. Tak tam možná někoho z vás napadlo, že jakoby nám tam ta závislost connection probudávala celou tu aplikací. Ale takhle to samozřejmě nemusíme dělat. Jo. My tam můžeme všude si předávat jenom opravdu to, co potřebujeme. To znamená, v tom Davidově případu by to bylo, že bychom si tam nedávali connection, ale do toho presenteru bychom si injektovali přímo ten autentikátor, což je jakoby z pohledu dependency injection čistší. Takže to je ta fasáda, do té fasády si dáváme nějakou repozitory a pak je tady nějaká teda drobná logika, kde vlastně máme tady nějakou increase scene, kdy teda zvyšujeme počet těch zobrazení toho článku. Tak díky tady tomu návrhu, tak já vlastně jsem byl schopen velmi jednoduše udělat, že tady mám vlastně nějakou proxy třídu, která se stará o kešování prostě. Takže je to vlastně proxy třída na toho article repository, takže ona si kompozicí nechá předat tu repository a zároveň si předá netcache a vlastně pokaždé se snaží nejdřív ten obsah vytáhnout z cache a až potom si šáhne do té repository. Co tady ta repository teda samotná, ta pracuje vlastně nad selection. Tak jo, tak to byl takový rychlý úvod do té aplikace. Jinak se stačí. Pracuje to normálně s SQL databází a to pak někde zveřejním, takže si to pak můžete na to podívat. Tak. Nějaký dotazy tady k té aplikaci, je to tak nějak jasný? Takže já ukážu nejdřív ten Selenium test. Já teda nejdřív řeknu, že úplně nezdílím Davidův odpor k PHP Unitu. Mně přijde z PHP Unitu docela fajn, já ho docela dost, bo vlastně je to jediné, co používám, i na Selenium testy. Takže já si nemyslím, že ta bariéra je jakoby tak veliká, že to není takový problém naučit se PHP Unitu a používat ho. Já si myslím, že spíš jakoby je tam trochu problém opravdu jakoby to zavízt do toho projektu a mít tu disciplínu k tomu ty testy psát, aspoň ze začátku, dokud ta aplikace není aspoň trochu otestovaná. A je asi občas těžký, pokud ta aplikace je napsaná nějak jako hodně špatně, tak prostě tak ty testy psát. No.
Ale srandovní testy se dají psát vždycky, takže srandovní testy je dobrý, je jednoduchý nasadit. Takže takhle vypadá vlastně, já jsem tady udělal nějakého předka, srandovní test case, který dědí tady od nějaký extenze. A to tady musím nějak nasetupovat, tady vidíte tady takový pěkně hnusný věci, že tady musím nějak pracovat s environmentem, ale to bohužel jakoby moc si myslím, že líp nejde, protože prostě do těch testů musíme nějak dostat ten kontejner. A já si myslím, že právě jakoby jsou tři místa, kde můžeme používat kontejner jakoby přímo. To znamená používat to jako service lokátor. A to je Bootstrap, Presenter Loader nebo Presenter Factory a testy. Nikde jinde bychom s kontejnerem přímo pracovat neměli. Takže tady to nějak teda nastartuju, nebo teda připravím. Ukážu teda ještě možná, že tady mám teda konfiguraci v konfigu. Takže nastavuju tady, kde se to pouští, na jakém stroji, v jakém browseru se pouštějí ty testy a jaký to, jaká je cesta k té naší aplikaci. Tak, takže první test, tady máme nějaký, že kontrolujeme, jestli tam je nějaký článek na té stránce. Takže vlastně tady pracuju se Selenium 2, já se používám ty Selenium 1. Co si vyberete, je tak nějak na vás, to Selenium 2 se asi teďka vždy doporučuje. Je to prostě novější technologie, vlastně funguje to na WebDriver, to znamená, jakoby funguje to prostě trošku jak to Selenium 1, která kde tam běžel nějaký JavaScript, který ovládal tu stránku, tak ten WebDriver vlastně funguje tak, že tam je přímo nějaký nativní nějaký doplněk v tom prohlížeči, který ovládá vlastně ten prohlížeč a kliká tam jako ten uživatel. Takže ten nám poskytuje nějaký, Selenium nám poskytuje nějaký funkce, teda metody, který voláme, takže nejdřív zavoláme, že si má otevřít ta webová stránka, pak tady vybereme vlastně jeden ten element té stránce, to znamená, vybereme si tu H2 a pak získáme vlastně obsah textové té H2 a tady to už je vlastně PHP unitová funkce, takže uděláme nějakou aserci, že zkontrolujeme, jestli ten obsah toho elementu je clean code. Tak je tady to nějak jasný, nebo jsem to nějak řekl? Nějak složitě. Snad je to jasný, já to ukážu, jak to vypadá. Takže si tady dám nějaký sleep, protože oni ty testy jsou docela dost rychlý. Takže pustíme si. Tak, nastartoval se nám Firefox. Vidíte, tady už to usnulo, takže teďka to je vlastně, já to stejně vidět. Jo, už to doběl. Tak já to pustím ještě tady. Teď je to vidět pořádně. Tam nastartoval Firefox, teďka to teda tam chvilku spí. A doběží druhý test a doběhlo to, vidíte tam dvě tečky, takže je to v pořádku. Ten druhý test je vlastně jenom malinko složitější, to znamená, zase si otevřeme tu úvodní stránku. Tentokrát si vybereme vlastně pod element, takže nějaký odkaz. Na ten odkaz klikneme. Takže se nám vlastně otevře další nová stránka, to můžu když tak tady se ukázat, že opravdu se to jakoby přeplo někam dál. První test, druhý, otevřela se to druhá stránka. Teďka je tam sleep. Tak, jo. Takže se otevřem další stránka, zase zkontroluju obsah nějakého elementu. V podstatě je to takhle dost, jak bych řekl, jednoduchý. Nějaký, no. Když tam bude JavaScript, co myslíš, jakoby... Třeba to bude nějaká Nginx věc, tam bude
poradí. No. U Serenium jedničky byl právě problém v tom, že tím, jak to běželo jakoby to Serenium, tak to jako JavaScript samo o sobě, tak byl občas problém kontrolovat nějaký JavaScriptové věci. Teďka, jak to běží přes ten WebDriver, což je opravdu jakoby součást toho prohlížeče, tak se dá prostě pracovat s JavaScriptem mnohem líp. Tak jo. Takže ještě nějaké otázky k tomu? No. Já mám otázku, když máš Axelový request, nějaký útivo, dokážeš v kontestu povedat, že po testu mi další se letáška ten Axelový request skončí? Myslím si, že jo. Já teda nemám úplně s tím Selenium dvojkou tolik jakoby zkušeností, ale myslím si, že by to neměl být problém. Vlastně i v té jedničce se tam mělo udělat něco jakoby click and wait. Ono to prostě počkalo, než to doběhlo. A to přes ten WebDriver vlastně tím, že to, jakoby, že to je přímo v tom prohlížeči, tak ten prohlížeč je schopný říct, kdy jakoby doběhnou všechny ty, ty požadavky, co tam normálně na pozadí. Takže určitě to tak. Já jsem se chtěl zeptat, má to doplněk třeba pro Chrome, protože já trošku nemám rád Firefox. Jo, má to, myslím, že se teda pouště teďka už ve všech prohlížečích, ale v každém je to trošku jakoby jinak. Dá se to najít určitě na webu Serenia. Je to tak, že myslím, že u Firefoxu je to jako doplněk, myslím, u Chrome se musí pouštět nějaká binárka nebo něco takového. Exploru to taky nějak dělá, zase nějak jinak. Ale funguje to potom jakoby stejně, to znamená i ty JavaScriptové záležitosti, ta dvojka. Jo, funguje to stejně. Tak ještě, no. Já jsem chtěl jen poprosit, když ten se ptá, když mluví potichu, jestli bys mohl tu otázku zopakovat, jednak pro nás. Jo, jasně. Jasně, jasně. Otázka byla, jestli to můžu pouštět i nějakým odlehčeným prohlížeči, nebo teda prohlížeči, který není grafický. Jde to, existuje tam prohlížeč nějaký takový, jakoby, nevím, jak se teďka jmenuje, nějaký jakoby HTML něco, to mu říká. Ještě jednou. HTML unit. Jo, tak to já znám asi něco trochu jiného. Jo, já znám asi něco trochu jiného možná. Myslím, že tam na stránkách strany taky píšu o nějakým jakoby browseru, který je jakoby negrafický prostě, že jenom jakoby nějak jakoby je to jenom jako HTTP klient, prostě jednoduchý. Ale jinak ještě k té otázce, já si myslím, jakoby, že vůbec není problém pouštět na integračním serveru normálně Firefox, jo. My to takhle třeba děláme. Normálně se tam pustí XVFP, se to jmenuje, nebo XF, no to je jedno. Prostě nějaký jakoby, v podstatě jakoby virtuální frame buffer, to znamená jakoby virtuální display, a na tom displeji se normálně dá spouštět Firefox nebo cokoliv, takže normálně pouštíme testy ve Firefoxu. No. Ječku asi. Představuji vám třeba nějaký integrační server, který má 128 mega paměti. Jasně. Na to vyslat nějaký požadavek a rozpracovat do toho, nevím, či to bylo moc pouští nějaký fakt, který se, že slunek. No tak jasně, no, pokud je ten integrační server jako nějaký takhle omezený, tak to dává smysl. Ale to nemáš. Neskoušel jsem to nikdy. Pustíme všechno ve Firefoxu, zatím vám to nějak stačilo, takže neskoušel jsem. Ještě nějaký otázky, no. Jo, ta Serenium test case ukážu. Takhle. Jo, on vlastně vytáhne si jenom z konfiku nějaký ty proměny, který potřebuje Serenium pro svůj běh. Ty nastaví, je to vlastně všechno. Takže asi nevím, úplně já jsem asi nikdy test suite jakoby vlastní nepsal, takže... Kluci z Klevisu mají vlastní pro browser test suite, protože abych to pouštěl graficky, ne v konci.
Jo. Takže to jde. Takže si myslím, že by další kterou byla jako To jsem neskoušel, přiznám se nikdy. Vlastně testujte. Tak jo, tak můžem dál. Tak asi jo. Takže se podíváme na integrační testy. Takže jak už jsem říkal, tak integrační testy se používají pro testování vlastně nějaký skupiny několika tříd. Vlastně testují nějaké interakce mezi těma třídama. Případně můžeme pomocí integračních testů testovat databázovou vrstvu, protože většinou databázová vrstva se nedá otestovat unitově. Třeba doktrína prostě otestovat nejde, protože tam jsou nějaké final třídy, které vlastně se nedají namukovat, takže to prostě unitově vůbec nejde. A vlastně obecně, jakoby, když se někde sestavují nějaký SQL dotazy, tak jakoby unitově prostě neotestujem opadu, jestli to fakt funguje. Takže většinou si myslím, že je lepší ty třídy, které opravdu vytváří nějaký SQL, tak testovat integračním testem. Takže integrační test se dědí tady od nějakého předka. Ten je podobně jako ten Selenium test, to znamená, že se tady má nějaký kontejner a dědí od PHP framework test case. Tak. Takže tady vidíte, že já se vytáhnu zase tu repozitory, tu kterou pracuje databází. A pak tady mám nějaký teda testy. Takže nejdřív si tady vytvořím článek. Se mi vytvoří tady dole, to znamená vezmu si databázi, vložím tam ten článek a pak zavolám k repozitory a zjistím, jestli opravdu ta repozitory mi ten článek vrátí. A na konci každého testu se vlastně zavolá teardown. Možná ještě, já nevím, jestli to všichni víte, to možná teda v krátkosti vysvětlím. To znamená, tady to celému se říká, té třídě se říká test case většinou, těm jednotlivým testovacím metodám se říká testy a před zavoláním každého testu se volá metoda setup, která nastaví to prostředí tak, aby ten test mohl proběhnout a po běhu každého testu se volá metoda teardown, která to prostředí se vyčistí. Takže tady třeba vidíte, že zase jakoby mažu ten jeden článek. Ale zafunguje ti to, když to spadne? Když to spadne v tom testu, tak se mi tam ten týrdan většinou nepustí, no. Takže pak je to takový trochu nekonec. Ta Jirka Kresl doporučuje týrdan nepoužívat a všechno vždycky na to dostapovat setup, aby se jasně. Vždycky čistě nastal to setup. No, my to takhle taky většinou děláme. Tak jo. No, pak je tady ještě nějaký druhý test, ten je relativně podobnej. Co vytvořím článek, vytáhnu si ho, zkusím ho tam něco změnit, zperzistuju ho a pak tady vlastně přímo přes dotaz kontroluji, jestli se to opravdu uložilo, jestli se zperzistoval. Myslím si, že jakoby nic složitýho. Tak nějaký dotaz k tomuhle. Budete to všichni používat. Vždycky pro každou testovací metodu si ta první novou instanci celé třídy. Jo, no. Se tam zavolá test a zavolí. Jo, to je pravda. Že vlastně tyhle ty testovací metody musí být mezi sebou naprosto nezávislý. Nemůžeme vlastně tady něco nastavit a pak v té dalším testu spolíhat, že to tam je. To sice jakoby tady ta anotace tam je, ale silně se nedoporučuje používat klikové věce. Ta anotace depends vlastně slouží k tomu, že my třeba nechceme, aby nám najednou zfailovalo 20 testů, když tam nastane nějaká chyba. Takže tam uděláme depends, aby jakoby ten nejjednodušší případ nebo ten základní případ byl jako první a jako první zfailoval a ty další testy už se ani nepustí. Aby jsme jakoby nebyli zahlcení informacemi, ale používat to jako k takovým věcem se nedoporučuje. Ukázce, co je
To je pravda, dají se předávat promění jakoby přes to, no, přes parametry, ale v životě jsem to nepoužil, takže nevím, jestli je to jakoby správný způsob použití. Ještě něco? Už je teda hodně času. Já budu ještě strašně rychlej. Ukážu ještě unit test. Takže velmi rychle. Takže unit testy se teda liší tím, že místo toho, aby jsme používali vlastně celou tu aplikaci, v podstatě všechny ty tří té aplikace, tak my používáme jenom tu jednu testovanou třídu, ten zbytek předáváme jako mocky a testujeme tu třídu teda v izolaci. To znamená, tady vidíte, testuju tu cacheovanou repozitory, ale místo toho, abych tam předával ty instance repozitory a cache, tak tam předávám nějaký mocky, což jsou nějaký prázdný objekty v podstatě, který já ještě můžu nějak konfigurovat, aby prováděli nějaké testování. Takže tady třeba v tom testuju, tam vlastně zavolám tady to findByID a zároveň konfiguruju ty mocky, kdy tady říkám, že u toho mocku cache se má očekávat, že se zavolá metoda save, že ta metoda se zavolá právě jednou, že se zavolá tady s těma dvěma parametrama. V případě, že se tak nestane, to znamená, že se tady třeba zavolá s nějakým trochu jiným parametrem. Tak vidíte, že mi to sfailovalo, že tady opravdu mi to zahlásí, že se ten mock volá s jiným parametrem, než se tím, co tady očekával. Takže jo, pak ještě tady můžu toho moku nastavit, že ten mok má vlastně něco vracet, pokud ta třída, s kterou to pracuje, to potřebuje, tak to takhle přes tady to volání will vlastně nakonfiguruju ten mok, aby něco vracel. Takže to bylo opravdu hodně letem světlem. Nějaká rychlá otázka tady k tomu? Používáte moky z page? Ale otázky budeme potom řešit ve speciálním bloku, který bude přesně na ty diskuze otázky, takže tím bych to tady upnul. Děkuju. Dáme si pětiminutovou přestávku a mezi tím se nám tady nachystá Filip Procházka.